I feel paralyzed. Ahoj všichni, vítejte u vůbec mého prvního videa na YouTubeku a u vůbec prvního videa celkově z Hearthstoneu. Začneme arenkou, kde jsem si vybral karty na Mage Janeu, což je by the way můj main. A můžeme začít. Budeme mít 3 hry, 3 party, 3 videa. Tak doufám, že se vám to bude líbit. K tomu, jak hraju Hearthstone. Nekupuju žádný balíčky, nedávám do toho zatím žádný prachy. Myslím, že to není třeba. Balíčky nebo arenku. Spíš balíčky kupuju jenom za prachy z questu. A to je asi tak všechno, co bych řekl. A teď se dáme do hry. Necháme si Aneutrona. Tohle nepotřebujeme do jídlu. A to nám snad padne, protože jsme dali 2x polymorf do balíčku. Tohle je dobrá karta, i když nechápu proč je takhle udělaná, protože by bylo mnohem lepší, kdyby měl rovnou 4-3. Takže hodíme tam Aneutrona. Magic Trona. Pak zřejmě tohle. A pak se rozhodneme mezi těma dvěma. Zřejmě nemá žádný karty, takže můžu zahrát mikromašina. Budeme doufat, že nám to nějak nezničí, aspoň do příštího kola, kdy budeme hrát my. Okay. Teď jsme se zbavili coinů. Jo, jsem zničil masta. To je docela dobrý. Ani tolik to nevadí a teď bychom mohli dát. Když tohle pošlem do tohletoho, je to Krevina, akorát přijde o Divine Shield. Takže bude nejlepší asi použít tohodle a příští kolo zahrát tohodle. Ne, nebo tohodle plus pasivka. Příští kolo bude mít teda ten 5-2, ale fakt bych si ho nerad zabil. Takže zautočíme s tímhletím a pasivkou, nebo pokud bude mít Divine Shield, tak s tímhletím. Takže se přidal hápka. OK. Všechno, co jsme plánovali, je teďka úplně prdele. Takže dostali jsme Amaniverse, karta docela dobrý. Takže teďka můžeme zahrát 4-5. Problém je, že on se může vyhylovat, takže bylo dobrý, kdyby nám padlo něco, co ho buď zničí rovnou. Hodím nám tohle. Příští kolo použiju pasivku na něj. A pokusím se zničit tohle, ale tam nevyjde. Budeme mít 6, jedno hapku mu zbyde. Takže doufám, že nám nezničí Aneutrona. Nebo mu nepadne nějaká karta, kterou ho zničí. Tak si zatím pohráme s mapou. OK, teď čekám, jestli vyhyluje, jo.
Protože budu muset obětovat tohle. Doufám, že mu hlavně nezdvojí hápka. Když mu zdvojí hápka, tak by bylo dobrý, kdyby nám padla zrovna jo, ovce, polymorf. Tak ty by bylo hodně dobrý, kdyby nám padnou polymorf. Duplicate. To je zajímavý. Můžu použít duplicate, použít pasivku na něj, budeme mít 5-6. Potom 8-1 a když nám umře, tak to ho budeme mít znovu. No, to bude asi nejlepší. Teď zabije, použij si secret. A máme dvakrát znovu. Příští kolo 7 many. Takže bude nejlepší použít některý z těch, možná Frost Elementala. Aha. Tak teď doufám, že se nám to použilo na... Aha. Přesně na toho špatnýho. Ach, bože. Teď nevím, na co čeká. OK. 5-5. 4-3-2. Můžu zahrát dva tyhle. 3-6. Asi jo. Jedno on má. Takže teď se ho asi healne. Mám 5-10. Dokážu mu ubrat. Další holinova. Fakt bych potřeboval polymorf. Pyroblast. Někde tady jsou dva polymorfy. Pětlkrát. Asi použiju tohle. Když znám ho. A zahrám Berserkera. Asi jo. Ty holinové, no. Máme Pyroblast, ale 14 zápek proti 30, to je hodně špatný zatím. Vypadá to hodně špatně. Polymorf, konečně.
Tak děkuji moc za slednutí mého prvního videa, jestli se vám líbilo, dejte like, share a koment a já se teďka rozloučím a budu napínat na další pár, tak čus!